Ani letadlo, jsem neolitik. A přináším vám neolitický balíček. Jste vy, mezolitici, chcete být cool, tak musíte odhodit ty vaše úplně out věci. Čekujte, co mám tady v tom filmu. Čekujte. Zajdi. Takže za prvý, je to tady ta hezká ovečka, která nabízí nejenom cool sis, ale i maso. Žeďte. Za další, jsou to ty ty úžasný lesklý věci, se kterýma můžete vytvářet spoustu věcí. Můžete do toho sekat, můžete do toho mlátit, cokoliv. Ale tak je to fajné, takové to domácí říkání. Ale hlavně, že mám tady lesu. Tohle jsou zřejmý, věci skvělej, nádobě. Takže to si zasaďte, takhle to poházejte prostě, ono to vyklíčí. A kdežte. Jak vyklíčí, to někde ukradneme. Ahoj. Zbijeme ho. Tak to byla, první otázka, jak vlastně ten lovec, sběrač přišel k tomu zemědělství, k tomu zemědělství. A vlastně si pohoršil. My jste mohli vidět, že cesta k civilizaci nebývá často snadná. Ne, počkej, to je něco jiného, to je jedno. Co je zase on, víte ho? Vemte mu teda, nevím, co se tady má, and, co to je? Co to je? Co to je? Švejdi mezolitický, vzali mi můj neolitický balíček. A teď tě mohu rozkradem. Co by se s ním dalo dělat? Zrní sežerem. Na, tvrdý. Dobrý, jdeme. Třeba najdeme ještě nějakýho. Ať to bylo jak bylo, zemědělství se nakonec rozšířilo mezi všechny tábory lovců a sběračů a nastaly nové časy. Začali obdělávat půdu a chovat domácí zvířata. Díky tomu se mohli zabydlet na jednom místě a stavět pevné domy. Jenomže jak začali žít v jedné vesnici a neharcovali se zvěří, začali se jich postavy zmenšovat a svalů ubývat. Ještě si nežím se s tím obchodem. Čekne, Ondra. Kde? Každopádně jako v té výměně mohlo docházet i obchodem, takže... Co bude? Ne. Jak to bude, ještě si škol? Někdo z jiný, ne? Tamhle. Zjiný někdo, jo, zjiný. But I don't speak Czech. What do the corn. You want corn? I should eat this? Eat it. But it's not popcorn. I will not eat it. It's just a corn. It's not corn, it's wheat. No a bylo více jídla a neolitici si mohli tak pořídit více dětí, protože jich více umřeli. Myslím, že to pro ně nebyl takový problém. Já se to omlouvám, tu scénku, kdy neolitici mají více dětí, jsme z estetických důvodů vynechali. Nechcete, aby se vám to tady nějak ukazovali? Nechcete, doufám. Děkujeme. Vždyť dál. Nemělo to však jenom výhody. Jak lidé začali žít spolu se zvířaty ve vesnici, ty chtěli od nich různé nemoci a pak... Vesnici se ty nemoci lépe šířily. Zemědělství bylo často náročnější než... A takže naši neolitici pomalu, ale jistě, dostávali do kolotoče pracovních povinností. My vám děkujeme. Se omlouváme, bylo to takový nejlepší.